Tak. Teď už to nebude úsečka. Ale bude to bod. Já to zvládnu. Jsem pan učitel výtvarky, tak to zvládnu. Zapamatujte si tohle. Bod. Já vás teďka poprosím o spolupráci, kdybyste si dali ruce na stehna a dali jste mi takový jakoby rytmus, já vám ho ukážu a vy následujte. Jedu do Brna a přeříkávám si slova do Brna. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. Tohle jsem chtěl zkusit. Pokračujte. Protože hraju v Ochotnickém divadle. A v jedné scéně jsem se tam vzteknul, tak jsem se chtěl vzteknout i tady. Děláte to skvěle. A až ucítíte, že to nemáte dělat, tak to nedělejte. A když pak zase cítíte, že to máte dělat, tak to zase dělejte. Tak. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. Ukažte mi člověka, který chodí po Praze s pazourkem v kapse. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. Jistě, jistě, i takhle se dá léčit cholera. Jedu na kole a přeříkávám si slova na kole. Jedu do Brna. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. Vždycky jsem si chtěl zkusit na slemu jít na záchod a slemovat ze záchodu. A jak jsem mluvil o tom bodě, tak si můžete zatím dívat na ten sešit, který jsem tam položil. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. Pane Jílku, tvoje básně jsou krásné, ale kde je pohyb? A taky jsem si všimnul, že máš každou ponožku jinou. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. Jedu na kole a přeříkávám si slova do Brna. A protože, jak jsem říkal v prvním úvodu, že... skončíme u pohřebu. Já jsem něco zapomněl. Je to trapné, nebo můžu pokračovat? Yeah.
mi na závěr dovolte, aby jsme skončili u pohřbu. Když jsem šel ke kostelu, do kopce, kolem hřbitova, kameník zrovna tepal nové jméno. A já jsem jenom přemýšlel, kdo půjde zrovna kolem, až bude tepat moje jméno.